Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Lilinferro. Máme tady ty věci, jak se jmenovala? Sugar Plums. To je začátek. Co to je za začátek? Ach jo. Máme tady věci, co jsme jí naposílali. Takže to spálíme a počkej, nemám jí to poslat? Nemáme, dobře, tak to spálíme všechno. To bude nějaký tajnej... Oh, shite, what the fuck is going on? Error. Co se děje? Oka, ne, tlačítko oka. Můžeme na něco klikat? Jo, můžeme rozbít. What? To bojí se otevírají oči. To je docela děsivý teda. Sugar Plums na něco přišla normálně. To je... cože? Halo? Hej, co to je? Co se děje? Wow. Oh, to jsme my. Hoho, to jsme my. Ty kráso, ta hra úplně změnila žánr. Brďo. Počkej, ale já myslel, že Sugar Plums bydlela nad náma. Ona musela bydlet vedle nás, protože tady je to vyhořelý, že jo? Tady jsou taky ohořelý trosky. Já myslel, že bydlela nad náma. A ona byla vedle nás celou dobu. Tak jdeme asi, počkej, tam můžeme jít tam? Je tam něco? Tam nic není. Je tady Miss Nancy. Možná uvidíme pana Rosničku. Šipka, tak máme jít asi po šipce. Ale to je teda slušně hezky udělaný, hezky namalovaný. Ta firma, co stojí za Little Inferno, vydala nedávno novou hru Human Resource Machines. Samozřejmě je to opět logická hádanková hra. Tady máme pána. Hej ty! Speciální zásilka. Kdo jste? Neboj se. Jen přátelský, sousedský, nebo soused pošťák, který dělá obchůzky. Všichni budeme v pořádku. Jakouže máš adresu? Myslím si, že jsem si spálil dům. Spálil. No, spálil. Ano, tvoje adresa se zdá být nedávno odstraněna ze seznamu. Cože? Stěhuješ se? Nezapomeň vyplnit formulář změny adresy na své místní poště. Ta společnost v té hře, v tom světě Little Inferno je opravdu šáhlá. Jako to je jak nějaký dystopický svět. Okamžíček, jen co najdu dopis. Vím, že je někde tady. Jak víš, kdo jsem? Doručil jsem, 437 zásilek a dopisů přímo do tvého domu. Takže on nám doručoval všechny ty věci, co jsme pálili. Každou zásilku a dopis jsem umístil přímo vedle tebe. To je trošku... Hele, já jsem malej kluk a ty jsi pošťák, tak... přímo vedle ohně. Nikdy jsi ani nemusel otočit.
vynikající diskrétní služba. Doručení na čas. I přes sníh nebo déšť, ale většinou sníh, je čím dál tím víc chladněji, že? Aha, tady máš dopis. Díky za vaši výtečnou službu. Nemůže se dočkat, až si to přečtu. Díky, ale nejspíš se jim proklikám, co nejrychleji to půjde, a potom to spálím. Věřím, že tě udrží v teple. Salutations. S pozdravem. Všechno nejlepší. Ježíš Maria, docházej. Nikdy jsem se pořádně nenaučil všechny výrazy pro formální psaní dopisů v angličtině, takže s Bohem, nazdar. Všichni budeme v pořádku. Sugar Plums. Je tak jasno. Jsi stále tam? Pamatuješ si? Hodně dávno? Ty a já? A zeď mezi námi? Aha, mezi námi, no dobře, tak já nevím, proč jsem měl zafixovaný, že nade mnou. Možná protože jak vždycky bouchala, tak to padalo ze stropa, ze stropu, že? Ze zhora to padalo všechna ta vomítka a tohle. A voda byla vedle. Házeli jsme ohně do ohně hodiny a dny. Bylo to tak teplé. Jako brouk v hrníčku v obejmutí. What the fuck? Mysleli jsme si, že nám nikdy nedojdou hračky. Mysleli jsme si, budeme mít pořád čas. Kam všechny šli? Komínem, jako všechno ostatní. Oh. Je tady něco, co jsem ti chtěla říct? Hele, mám očiska, Sugar Plums. Věděl jsi, že jsem nezhořela? Hele, já nevím, no mně to nějak došlo. Já jsem si říkal, něco, nějaký pocit jsem měl, jako že jsi nezhořela. Nevím, možná ty tvoje dopisy, jestli to byly. Je to možný. Těžko říct. Dům zhořel. A potom jsem odešla. Jako ty. Je tady obrovský svět. Můžeš jít tak daleko, jak chceš. No ono to je částečně, že jo? Já nevím, jestli to zrovna je úplně ta hlavní analogie, nebo ta metafora, kterou se snažili ty tvůrci sdělit, ale je to v podstatě k hraní počítačových her, že jo? Hrajete počítačovou hru, která vám v podstatě říká, abyste neseděli u počítačových her a šli ven a objevovali svět a žili. Ale koho to zajímá, že? Ale nikdy nemůžeš jít zpátky. Co? Jsem na pláži. A chytám bronz. A díky za ty sluneční brýle. Nemůžu uvěřit, jak úžasně vypadají. Smuč. Tvoje přítelkyně? Sugar Plums. No, takže ta hra má dvě roviny, že jo? Ta hra má rovinu tu přímou, to, co hrajete, že jo? Ten svět tady, sníh a tohle. A tu rovinu metaforickou, která se vztahuje na vás a na váš svět. A neustále kupujete věci a je to kritika konzumní společnosti a her a všeho. Nevím, jestli teda zamýšleli ještě tvůrci něco jiného. Počkej, já nechci zpátky. Já můžu zpátky dokonce, to je dobrý. Little Inferno, tady nějaká rodinka, tady nějaký, to je semafor asi. Počkej, tady T rovná se 0, kytičky, T plus 1, očiska tady. Je otázka, jestli tady jsou nějaký. Nazdar. Počkej, můžu s vámi nějak mluvit? Počkej. Mi neříkej, že s nima nemůžu mluvit.
To musí nějak jít. To buď jsou v šoku, že mě vidějí, anebo zpívají. Asi zpívají teda. A jestli zpívají, tak je blbě udělaný to, že mají ty texty, že jo. Ty rodiče jakožto starší by ty texty znali už nazpaměť a texty by drželi děti. Hej, by těma ručičkama. Tadá, tadá. Já si s nima nemůžu promluvit. Tady nejde nic jiného mačkat. Ne, na mámu nejde, na tátu nejde, na to on to bere jako celek. Počkej, zkusíme jít tady na druhou stranu. No, ale když kliknu tady odsaď na ně, tak mě to posouvá sem. Už já jsem měl něco udělat ještě. Jdeme dál. Jdeme dál. A proto nehraju klikačky adventury, protože prostě tohle je něco, co není pro mě úplně. Hej, tady, počkej, tady jsou nějaký obrázky dětí. Hello? Ano, vítej. Brány jsou zabezpečeny. Nejspíš by si neměl být venku. Ale nebýval si řidičem autobusu. Jo, jak je na tom, jak jsme pálili ten autobus, jak tam byl takový ty hnáty měl obrovský. Co je to? Počkej, no tak dáme prvé tohle to. Oh. Poznáváš moji práci? Ano, udělal jsem si pro sebe jméno. V biznisu ovládání pák. Možná si slyšel. Budu dávat seminář na budoucí inovace v ovládání v technologii ovládání pák. Bude konference v budoucích inovacích technologie ovládání pák. What the fuck? Měl by se zastavit, můžu tě představit některým výborným nebo vynikajícím příležitostem síťovým. Přines svůj životopis a vizitky. Stroje se nebudou ovládat sami, víš? To ne, no. Co je to za tamhle tu podivnou šarou, jakou tmavou, temnou budovu vzadu. Vítej do Tomorrow Corporation, korporace zítřka. Budoucnost je zítra, to tak bývá. A co korporace zítřka dělá? Možná poznáváš hračky korporace zítřka jako tohle překládat nebudu. Fist is Game Pop. Nebo... a tohle už jo. Moje dětství, hra. Malé petlíčko, zábavní trp. Vypadáš, jako kdyby jsi byl fanoušek těchto her. Otevřeš tyto děsivé brány, abych mohl jít dovnitř? Můžu otevřít tyto děsivé brány? Moje jediná náplň práce, jediná práce, pro kterou jsem byl najat, ta jedna věc, kterou dělám líp než kdokoliv jiný, je otevřít tyto brány. Takže jestliže se zeptáš znova, trošku víc dramaticky, otevřeš prosím tyto brány? A co?
Mysli na drama. Toto je moment, kdy projdeš těmito branami. Co je v této budově? Mohl by si najít, místnost, která září jako jasné slunce. A tady už to začíná být trošku divný, protože Sugar Plums furt říkala, jak je to jasný a jasný a jasný, jak tam září a tohle, a teď si někde opaluje, takže tady je něco pofidérního. Buď je to ve stylu svět, že je tady nějaký svět uzavřený a venku kolem je jiný svět, že jo, a oni nechtějí jít pryč, což je divný. A nebo je ona v té budově Tomorrow Corporation a drží ji tam proti její vůli, protože našla chybu v jejich Little Inferno hračce a... Takže tak. A nebo by si mohl najít výtah, který se pohybuje jenom nahoru? Nebo by si mohl najít příšeru se srdcem ze zlata? A nebo fantastickou letní stáž? Ale ať už je cokoliv za těmito branami, už, cože, nebudeš moci vědět znova? Takže ještě jednou, z pocity. Otevři brány, operátore! Aha. Tak jdeme na to. Stůj zpátky, stůj dál. Uvidíme se, co se stane tentokrát. Dramatická chvilka. Wow, šaj. Wow. To jsi nedělal srandu s tím dramatem. Wow. No a jdeme dovnitř, ať už nás tam čeká cokoliv. Jsem zdravý a trochu se bojím teda, protože to nemusí být nic dobrýho. Wow. Korporace zítřka, tady paní má stejný brýle jako Sugar Plums. Ano, vítejte v korporaci zítřka, jak vám můžu pomoci, nebo kam můžu směřovat váš telefonát. A jo, takhle. Stiskněte jedničku pro více skvělých informací o korporaci zítřka, dvojku, připomínky a nebo stížnosti a žaloby týkající se malého peklíčka, zábavního krbu. Trojku pro hovor s operátorem. Počkej, ale teď mi nevoláme. Jo, ona je trošku zblblá z toho možná. Chtěl bych více informací o korporaci zítřka. Ano, korporace zítřka. Budoucnost je zítra. Je to na naší webové stránce, prosím, jděte tam. Aha, tak to jsi mi toho řekla teda. Mám stížnost, můj dům zhořel. Ano, děkujeme. Prosím, poskytněte následující záruku. Cože? Záruku asi na váš dům. Kód, alfanumerický kód v záruce. Vaše 16-místné osobní zákaznické identifikační potvrzující validační číslo. Váš certifikát o autenticitě malého peklíčka, který jste obdržel s produktem. A já zapomínám na hlasy.
a budete muset odfaxovat tyto materiály na číslo, které je uvedeno na našich webových stránkách. A jak to mám asi zjistit, když mi zhořel dům, kde asi se dostanu k internetu? Ty, já nemám fax? Já myslím, že už nikdo nemá. A taky můj dům zhořel. Ano, já počkám na váš fax. Děkuji. Ty vole, ty jsi nápomocná, normálně jak skutečná úřednice. Rád bych si promluvil s operátorem, prosím. 000. Ano, prosím, vydržte. Dobrý den, jak vám můžu pomoci dnes? Co tam píšet? Ano. Tato komunikace může být nahrávána pro zlepšení nebo o hodnocení nebo pro kvalitní nebo pro zlepšující a ohodnocující důvody. Vypadá to, že píšete víc věcí, než říkáte. Ano, píšu román v dalším okně. V každé krátké pauze. Mezi každým slovem. Vaše schopnosti dělat více věcí najednou jsou excelentní. Ano, děkuji. O čem je váš román? Tak to nevím, Smoldering Work. Mystery. Záhadná romance. Zakázaný vztah. Vražda. Srdce hoří. Je to v podstatě autobiografie. Jak se vaše kniha jmenuje? Moje kniha se jmenuje... Oblaka kouře nad Burningtonem. Napínavé pokračování mého předchozího románu. Hrozivé tajemství. Co je hrozivé tajemství? Ano, je to hrozivé. Jak vám můžu dnes pomoci? Můžu jít do výtahu? Ano, děkujeme za vaši žádost, ale výtah je pouze pro zaměstnance korporace Zítřka. Můžu jít na záchod? Což ano, záchod je nad výtahem. Díky, nashledanou. Ano, děkujeme, že jste si vybrali korporaci Zítřka. Pamatujte, budoucnost je zítra. Takže do výtahu nemůžeme, ale na záchod můžeme. Ale proto musíme použít výtah. Tak, co tady máme dál? Koš. Tady něco? Ne? A to je rakun. Tady jsou asi nákresy, jak dělali ty hračky. Kolo. O, to je ten kluk robotický. Oh, šajt. Myslenci. Oh, vítej. Venku to vypadá, že je zima. Vy jste? Ano. Já jsem paní Nancy. Vítej. Užíval jsi? Ježíš, škoda, že mi to nenabízí ty předchozí otázky, protože jsem se chtěl zeptat taky na to, jak dlouho jsi žilo. A, ne, ty vole, já jsem slepej. Bože, ach jo. Jak dlouho už sněží? Už sněží tak dlouho, co si dokážu vzpomenout. A je čím dál tím větší zima. Každý den větší zima než ten den předtím. To nemůže trvat věčně, ale je to krásné, že? Vy jste udělala malé peklíčko? O, ano. Já jsem vybudovala tuto společnost.
Doufám, že tě malé peklíčko udrželo hezky v teple. Můj dojem zhořel. Počkej, zeptáme se ještě prvé teda na to předchozí. Co nemůže trvat věčně? Vidíš tam dole? Podívej se, jak daleko jen můžeš. Všechno, co vidíš, celé město zpomaluje. A pak jednoho dne se zastaví. Zmrznuté. Zmražené. To je lepší asi. Jako rodinná fotka. A řekněme mi o tom, že jsme si vypálil dům. Ano. Korporace zítřka lituje všech nepříjemností, které se vám mohly přihodit. Vypadáš, že by se ti hodilo obětí. O, vzpomínáš si. Ah, fuck. Poslala jsem ti kupon na jedno obětí zdarma. Ale nic si neřekla o tom, že si ho mám nechat. Ach jo. Hodně dávno. A to nikoho nenapadne si to nechat, když to hraje poprvý. Možná pár lidí, že jo, kurňa. Přinesl si ho? No ne, spál jsem ho. O, božínku, ty si ho spálil. Doufám, že tě udržel v teple. No a teď, abychom se vrátili k té předchozí konverzaci o tom, jak město zmrzne. Je to hrozný, měli bychom s tím něco udělat. To není ničí chyba. Nemůžeme ovládat počasí. Jestliže všechno zmrzne, proč všichni neodejdou? Ty jsi spálil dům a odešel jsi. Kam půjdeš teď? Můžeš jít tak daleko, jak jen chceš, ale nemůžeš jít zpátky. Nemůžeš jít se mnou. Co? Vy taky odcházíte? Ano. Už jsem dokončila balení. Jseš tu právě včas. Byla jsem už zde hodně dlouho. A rozhodně nemládnu, jak určitě slyšíte v mém hlase. I když vypadám úžasně na svůj věk, bylo toho mnohem víc, co jsem chtěla udělat. Kam ten čas jen šel? Je jednoduché zapomenout. Vzpomínám si, když jsem chtěla být astronautkou. A objevovat vesmír. A složit symfonii. A potopit se na dno oceánu. A objevovat ztracená města. A vybudovat nová města. A stát se modelkou. Ale předtím, víš, spálíte taky svůj dům? Co bude dál? Spálíte dům. Co by si měl dělat, když už máš všechno, po čem si kdy snil? Nevím, co by si měl dělat, když už máš všechno, po čem jsem snil. Snít více. Mít větší sty. Díky, že jsi se zastavil. Bylo to příjemné. Je čas. Je trošku šílená. Ona letí pryč. Ona nejde pryč, ona letí pryč. What the fuck? Má raketu, nebo co to je? Jak raketa.
paní Nancy? Oh. Oh. No. A co teď? Teď jdeme asi dál? Ne, nemůžeme jít dál, musíme jít zpátky. Co ta kytka? Asi nic, co? I? Nic. Jdeme zpátky. Ona nám řekla teda, jako, že nemůžeme jít zpátky, no ale co nám zbývá, než jít zpátky, protože dopředu jít nemůžeme. Uvidíme, třeba se něco změní. Můžu si pokecat. Ne, říká to samý. Říká to samý, co říkala. Můžeme jít dál? Tentokrát. Haha! Oh, sakra. Jsme v nějakým lese opuštěným. To je jako, jestli to bude být smutný konec, tak to jako ne, hele. To jako ne. Cože? A pan Rostička! nové zprávy o počasí! Jasný horizont! Kam máš oko dohlédne? Jsi připraven jít? No, jsem připraven jít. Uhoví! Tak jdeme! Jen zavři oči! A jdi dopředu! A věř! To je jako fakt. Čas je jako prostě půjdu tady z tohohle srázu. Jdě tam v obrovský kopec. Tak jo, tak já jdu, no. Uí, ale kluku! Dělal jsem si srandu. Fuck. Jsou tam ostrý kameny. A žraloci? Žraloci? No. A je to dlouhý pád. Můžu tě vzít nahoru, nahoru, nahoru z města. Ale pak už je to jenom na tobě. Můžeš jít tak daleko, jak jen chceš. Ale budeš muset zaplatit, jak půjdeš. A nikdy nemůžeš jít zpátky. Jsi si jistý? Jsi, že jsi připravený? No, co když nejsme připraveni? Co jako můžeme dělat? Nemůžeme, ale už nemůžeme hrát malý peklíčko, že jo? Už nemůžeme dodělat ty kombinace, které jsme tam měli, což mě docela štve. Protože některý jsem chtěl ještě dodělat. A... takže asi musíme jít? No, tak jdeme. Ano, jsem si jistý, že jsem připravený. Nové zprávy o počasí. Slunce je tak velké, že se ho můžete skoro dotknout. Tohle je začátek něčeho briliantního. Hlásí se vám z balónu nad oblaky kouře nad městem. Dobrou noc. To je konec. Že jo? Aha. Pan Rostička nás odnese balónem nad město, nad oblaka kouře. Malé peklíčko. A je to konec. Vytvořil Alan Blomqvist, Kyle Gebler a Kyle Gray. Tři lidi na tom dělali. Čtyři. Mobilní verzi udělal 4.
Petr Vizel dělal vypravěče. A tady jsou překladatelé. No tak to bylo hodně dobrý. To bylo fakt dobrý, no. Děkujeme za hraní. Já děkuji za hru. Nečekaný závěr toho, co se zdálo být pouze puzzle hrou. A je to konec. A je to konec, dámy a pánové. Malé peklíčko. Já vám teď děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle sérii. Byla docela oblíbená, docela dost oblíbená. Za to vám děkuji, ještě jednou. A my se uvidíme zase někdy příště, ať už u jiné hry. A nebo to je všechno, protože u Little Inferna už se neuvidíme. Takže se uvidíme zase u nějaké nové série. A nebo u nějaké zajeté série, asi takhle. Takže ještě jednou díky a čau! Aha, my můžeme ještě hrát. Máme komba, máme katalogy, máme všechno. Ta hra nás nenechala na holičkách.